OK, nebudu tě, nebudu tě trápit, pak Patrik tady píše dotaz. Je lepší v dnešní době provádět dvě investice za měsíc, to znamená každý 14 dní, nebo nechat investici jednou za měsíc? Dlouhodobý horizont, SP 500, v obou případech se výše investice za měsíc neliší. To znamená, jestli mám investovat standardně jednou měsíčně, nastavit trvaláka a nechat, anebo uh, to rozložit třeba co 14 dní, nebo třeba každý týden. Někteří dokonce i třeba můžou investovat každý den, to jsem taky slyšel, že mají vlastně trvalý příkaz na každý den. Co si o tom myslíš? Má to vlastně potom už vliv třeba tady, tady toto, jestli investuju jednou za měsíc nebo jednou za týden? No, jsou dva pohledy jak se na to musíš dívat. Jeden je emoční a druhý je ten jako fundamentální, ten investiční. A když si to převedete do reality a budete si dívat na pravidelnou investici v řádu třeba, řekněme větší, třeba jo, 20 tisíc měsíčně, tak jestli pošlu 10 dvakrát měsíčně nebo 20 jednou za měsíc, tak sami si zkuste jako spočítat, že když se mi povede těch 10 koupit třeba o 5% jako líp než těch druhých 10, tak jsem jako vydělal třeba 500 korun na tom, na tom, rozdílu. A to je pěkný. Emočně samozřejmě to potěší, když se vám jako tohle podaří. A fundamentálně, to znamená z pohledu toho dlouhodobého naplnění toho vašeho plánu, to samozřejmě nemá vůbec žádný jako dopad jako praktický do toho procentuálního výsledku. Samozřejmě pokud teď máte k dispozici 100 milionů korun, protože jste prodali firmu a přemýšlíte, jak, dostat, jak těch 100 milionů dostat do toho trhu, tak tam už ten, On jako v dlouhodobě měřítku ten fundamentální dopad taky nebude dramaticky rozdílný, jestli to pošlete teď, anebo to rozdělíte třeba na další 6 měsíců a budete to posílat třeba po týdnu nebo po 14 dnech. Ale ten emoční dopad, když se netrefíte a zainvestujete zrovna vysoko a ono vám to potom padne, může být podstatně dramatičtější, než když uvažujete o tom, jestli budete posílat jednou měsíčně 20, anebo dvakrát měsíčně 10. Takže u té pravidelné investice určitě platí pravidlo: pokud máte peníze, dostávejte je do trhu a dostávejte je do něj ve chvíli, kdy je máte. Jo, znamená, je, je dobrý je prostě rozpouštět. Pokud vám měsíčně zbývají, tak je tam měsíčně posílejte. A zároveň přemýšlíme nad tím, jestli těch 20 tisíc, který byste rozkládali na dvě části, jsou peníze, které máte na začátku měsíce a držíte je, pošlete 10 a pak těch dalších 14 dní čekáte s těma druhýma deseti a teprve pak pošlete těch druhých deset. A nebo jestli je to tak, že v půlce měsíce máte 10 tisíc a na konci měsíce dalších 10 tisíc, tak pokud je to takhle, že máte v půlce měsíce 10 a na konci měsíce 10, tak radši pošlete těch prvních 10 a pak na konci měsíce druhý 10, protože dostanete ty peníze do trhu dřív. Pokud je to ale obráceně, že máte na konci měsíce z výplaty 20 tisíc a přemýšlíte, jestli pošlete celých 20 nebo to rozdíte na dva vklady, tak dlouhodobě nad tím bude, na, na tom budete líp, když to pošlete celý na jednou a ty peníze budou už o těch 14, tě 14 dní díl pracovat všechny a nejenom ta polovina. Uhum. na druhou stranu investice jsou v emocích a pokud vám to, že budete tu investici posílat třeba na týdenní bázi nebo 14 denní bázi, dá ve vlastních očích pocit, že jste víc profesionálním investorem, že jste zkušený investor, který dává vám to prostě nějaký sebevědomí, dává vám to nějakou hrdost, no tak to udělejte, jo, ten, ta emoce je samozřejmě důležitá, jo? <laughs> protože tenhle ten pocit vám dává pak větší jistotu v těch období, kdy ty trhy padají, kolísají před tím, abyste z nich utíkali, jo? takže díval by se hodně na ten spíš jako subjektivní pohled, ale často v téhle diskuzi pak zjistíme, že nějaká míra třeba pracnosti, to, že musím přemýšlet, kolik mám peněz na účtu, kdy mi z něj třeba co odchází, když mi to jde dvakrát měsíčně, to, že třeba můžu nikdy z transakční náklady, které můžou být vyšší, třeba když to pošlu na dvakrát místo na jednou, tak často potom vedou k tomu, že se držíme jednoho vkladu měsíčně a posílá ten klientu pravidelnou platbu na měsíční bázi. Ale ono matematicky samozřejmě by vycházelo vždycky podle mě líp, že když to bude třeba každý den nebo každý týden. Jo, no, do se... ale, se... podmínky, ale za podmínky, že to budeš zvažovat s variantou, že ty peníze ti neleží před tímto období a nerozkrajuješ je, jo? Bude to za podmínky toho, že ty mat matematiky, že tam ty prachy, dostaneš dřív díky tomu, že je kupuješ po částech. Pokud no. bys si ale koupil na měsíční bázi a koupil jsi to na začátku měsíce, ne na konci měsíce, tak ti se matematicky výjde líp ten příklad opačný a to je to tam na začátku měsíce celý. Ale na 20 letech ten rozdíl je 113 tisíc. To je dost. Do, jako, no, to teda není zas tak, zas tak zásadní. A samozřejmě, jedna věc je, když si to kupuju sám, na, na, klikám, si to, klikám si to sám. A druhá věc je, že potom třeba m, automatický roboadvisory platformy nebo investiční platformy, které využíváme, tak mají nějaký obchodní dny třeba. jo, To znamená, že uh, dávají dohromady ty pokyny a koupí to třeba jednou týdně, takže ani denně vlastně prostě. Pošle se to na ten investiční účet, ale zainvestuje se třeba jednou týdně nebo dvakrát týdně, o, nebo prostě něco, něco takového. Tako my třeba máme platformu, která to dělá na tý denní bázi, umí to nakupovat bez problémů denně. Transakčně to je stejný, jestli to koupíš jednou měsíčně nebo to koupíš rozložně na ty platby. Jo, je to prostě nějaká zátěž dvou desetím a prostě jedno, jestli to pošleš na jednou nebo na xkrát. Uh, takže dá se to řešit, takových platform samozřejmě bude víc. Uh, na druhou stranu prostě, <laughs> jo, když takhle rozložíš prostě 30 tisíc po tisíci koruně měsíčně, můžeš, jo, můžeš, ono ale tě to možná bude trošku limitovat i v tom, co budeš nakupovat, jo, za tu tisícovku zase neuděláš portfolio z pěti pozic. jo, budeš kupovat, ale když budeš ti kupovat ten S&P 500, tak můžeš prostě tisícovku měsíčně, jo, nakupovat prostě. Tak ono je to, ale tak ono je to daný po, prostě mzdou, že, tak pokud bych asi měl mzdu každý 14 dní, tak si, tak si dám, tak mám stejn, trvaláky třeba, je to, tak je to přejeblbý, protože stejně nájem a věci a tak pojistky, telefony se platí jednou měsíčně, že, takže stejně je to všechno nastavené na ten, na ten měsíc, no.